na Huawei Ascend D1, což je smartphone s dvouhlavým procesorem od taktu 1,5 GHz na každém jádře. V přední straně dominuje 4,5-palcový HD display s rozlišením 1280x720 pixelů typu IPS LCD. Součástí je 1 GB RAM paměti, 8 GB vnitřní paměti, na zadní straně 8 megapixelový fotoaparát s autofokusem a LED bleskem. Zajímavostí je tento povrch, který je pogumovaný, i když vypadá jako karbon. Co se týká baterie, telefon má 1670 mAh baterii, dále Android ve verzi 4.0 Ice Cream Sandwich. To je tedy nový Huawei Ascend D1.